Poprosím Michala Hryba, aby to tam vzadu srovnal, aby utichl hluk. Víte, minule se vám zjíme, líbilo, když jsem na vás křičel, tak pošlu křičet někdo hodně. Tak, blíží se nám žilování, tohle je ale ještě předtím... Zatím. Když si vás potěším, tak je jednoduchý, tak nám právě letěli vysky, můžeme tam věc rozlišit. Takže, mám tu někdo Láďu do Dvořáka, aby nám zachránil, jo? Srdce! Co si ty věci vysky? A nejdou na hodit, mohli si sám si máte podívat. Prosím, zachraň nás. Takže, celá neplánování máte ještě pár, co jsem dobrou, poprosím se tam na hodit. Já jsem se hned pohlásil. No jo, to je správně. Dání bylo se taká skvělá, že to bylo se vypadat. Tam tady prosbu do publika, pokud někdo z vás předtím, než to vypadne, ten zvuk jste dávali něco do zásuvky, zkuste to vytáhnout. Možná se nic takového nestalo, ale nejde nám na hodit jistit. Máte-li něco v zásuvkách? Vytáhejte si věci ze zásuvek, vypadá to, že máme něco někde v zásuvce, co nám vyhazuje jistí. A zásuvku myslíme skutečně elektrickou zásuvku, žádný šuplík. Poprosím, jestli máte někde něco v nabíječce a podobně, všechno vypadá. Ano, super. Čím jaká velká to byla? Nevím, ale snad... Nechte to prosím na všechno vyklidit, ale počkej. Super, takže obnovíme přenos, záznam a prostor dostane Jakub, který přednesl report ze sněmovny a svůj pozvánku, kterou nás požádal, dostal prostor. Takže kdo vidí Jakuba Michálka, poslední mám vždycky stojí vzadu, tak to promiň, Jakub. Zmátkně nečekám pozití vepředu druhé řady. Velikost na papa. Děkuji.
děkuji za slovo. Jak jsem slíbil, tak svůj report přednesu během 5 minut. To budu stručnější. Jestli máte někde stopky, abyste mě mohli vidět, tak budu rád, pokud mě to uvidět. Za prvý se nám podařilo... Já možná popisuji, že se slyšeli trošinku zádu. Děkuji. Za prvý se nám podařilo dokončit práci na vyšetřovací komisi k OKD. Zejména zásluha Lukáše Ženorského, který kompletně rozkryl tu kauzu. A dneska si každý může přečíst, jak to bylo podat až 14 trestních oznámení. Za druhý se nám podařilo prosadit návrh na zavedení klouzavého mandátu, změnu ústavy, a to v prvním čtení, to znamená, ještě budou další dvě čtení a senát, ale je to změna ústavy, která by v zásadě rozvázala do budoucna našim členům vlády ruce, aby nemuseli pořád sedět v poslanecké sněmovně i u věcí, které si netýkají, a potom procházet těmi trapnými scénami, kterými se teď prochází vláda. Za třetí se nám podařilo prosadit, aby prvním čtením prošlo rozšíření pravomoci Nejvyššího kontrolního úřadu. To byla jedna z priorit rekonstrukce státu. Opět čekají nás ještě dvě čtení. Za čtvrté jsme seznámili paní ministryni Dostálovou se sérií řešení ve věci podpory bydlení, to znamená dostupnější bydlení, na čemž pracuje Olga Richterová. Máme tam předložen návrh zákona o podpoře bydlení, který koncepčním způsobem usnadní obcím, aby ti lidi, kteří dneska jsou, řekněme, na okraji a mají problémy s tím, jsou bytový nouzi, tak aby získali možnost a učili se bydlet ve vlastním, což samozřejmě přinese velké úspory, pokud jde o věznice, azylové domy, různé neúplně nutné výkony v oblasti zdravotnictví, které stojí peníze. Za páté, významný návrh, na kterém pracuje Lukáš Bartoň. Předložili jsme návrh zákona, který zajistí dlouhodobý růst platu učitelů na 130% průměrné mzdy. To si myslím, že je zásadní věc, jestli nechceme, aby tato země zaostávala za západem dalších 50 let, tak jediný způsob, jak toho dosáhnout, je, že budeme mít vzdělané, šikovné a inovativní lidi, kteří tady vydělají peníze, ze kterých pak bude možný platit i důchody, sociální systém a stát blahobytu. Taky se nám podařilo návrh zákona, kterým jsme se podíleli, když řešil Radek Holomčík, prosadit přísnější tresty za týrání zvířat. Nebudu zastírat, že mě u toho svrběla ruka, a vzhledem k tomu, že jsem Míše slíbil, že když mi pomůže s kampaní, tak budu chránit zvířátka, tak jsem pro to hlasoval. Za šesté jsme paní ministryni práce a sociálních věcí informovali o manuálu, jakým způsobem vybírat lidi, aby tam nedosazovala lidi, kteří mají různý problémy, že jsou spojení s korupčníma kauzema, jako to bylo za ODS a ČSSD. Samozřejmě jsme to hned od ODSáků schytali, že lidi kádrujeme a tedy. No jasný, když u nich je normální, že si tam dosadí každý kámoše, a mají to rozparcelované ty sféry vlivu, tady máš svůj rezort a je to tvoje samoděržavý a dělej si tam, co chceš, tak to se jim samozřejmě vůbec nelíbí. Za sedmý jsme v Pardubicích, a to je zásluhou Mikuláše Ferenčíka a finančního týmu, představili návrh snížení zdanění práce a další kroky k posílení české ekonomiky. Tam probíhá velká práce na tvorbě ekonomického programu pro příští volby a stejně k tomu, abyste se na tom podíleli. Pak jsme samozřejmě řešili volbu ombudsmana, kde to bohužel nedopadlo podle našich představ. Tomu se věnovala zejména Olča Richterová, která se setkala s novým ombudsmanem panem Křečkem a jeho zástupkyní a řešili některé věci, které spadají do té agendy. Plánuje se cesta do Tibetu, to plánují zejména František Kopřiva a Dana Balcarová. Podíleli jsme se na aktivitě senátora Fischera ohledně prošetření možných rizik prodeje Novy. Samozřejmě nechceme, aby tady byla další televize napojená na Čínu, která bude vysílat cokoliv jenom, aby nás poškodila. Takže to, co se dělo teď se serverem Info.cz, chceme, aby média informovaly vyváženě. Takže to jsou nějaké základní věci, na které jsme pracovali. Další řeknu už jenom velmi stručně, byť je považuji za velmi důležitý.
Navázali jsme užší spolupráci s poslaneckým klubem STANu, takže tam jsme měli dneska to druhé setkání s Janem Farským, kde se snažíme soustředovat ty síly opozice tak, aby opozice nebyla roztříštěna. Děkuji, už se blíží konec. Řešíme Radu České televize, aby tam nebyly exponenti Babiše. Kdo má něco v digitalizaci, tak se prosím propojte s Ondrou Profantem. Máme tam velký tisk z ministerstva vnitra, který provádí digitální ústavu. No a skončím tím samozřejmě nejzajímavějším. Vyvěsil jsem pravidla hygieny prevence před koronavirem v prostorách poslaneckého klubu. Nechci se vyhýbat dotazům, ale dostal jsem 5 minut, takže kdo má další dotazy, tak je velmi rád odpovím osobně ve své kanceláři. To byl teda ten první blok 5-minutový a teď ten druhý 5-minutový blok. Jak bych začal toto složité téma? Někdy na podzim minulého roku jsem tady pobíhal a vy jste vyplňovali papírky s tím, co máme dělat se skleněným stropem v uvozovkách. Potom jsem na podzim řešil nějaké jiné záležitosti, které upoutaly moji pozornost, o které jsem úplně nestál. A tahle ta věc tak trošku vyšuměla dostracena. A jediné, co z toho zůstalo, je taková pachuť, že občas si do mě někdo kopne na sociálních sítích, že řeším nějaký skleněný strop. Ano, já to přiznávám, já chci, aby tato strana byla úspěšná, dostala se příští volby do poslanecké sněmovny, ideálně, abychom některé následující volby vyhráli a prosadili náš program. Takže ano, já se snažím řešit to, že máme stagnující preference, ty preference nerostou a aktuálně nejsme na trajektorii, aby jsme příští volby vyhráli. Trošku se nám tady šíří taková blbá nálada. Myslím si, že je způsobená tím, že hodně lidí na městských částech jsou přetížený, moc se jim nedostává podpory. Já jsem rád, že jste všichni zpozornili. Já když jsem tohle řešil se svým kamarádem ze školy, tak mi říkal, no a co jste čekali, že budete do politiky a že vám někdo bude vděčný, že jste si vybrali drobní povolání. Asi mají pravdu. Trochu se nám tady šíří drby a dezinformace. Nemáme úplně dobře nastavený komunikační nástroje na tom internetu. Tady, když se sejdeme, tak si povídáme, ale je to super, ale potom na tom internetu, my si sice hrajeme na hrdiny internetové doby, ale ve skutečnosti máme internetový fórum z 90. let a ty způsoby komunikace jsou velmi zaostalé. Takže myslím si, že... Já to tady nechci vnucovat někomu jako jediný správný názor. Já jsem samozřejmě si vědom toho, že různí lidi mají různý názory, je to tak správně, diskuze je potřeba a proto jsem chtěl iniciovat nějakou platformu, pracovní skupinu, na základě který bychom se setkali a opravdu tam začali pracovat na řešení těch problémů, které nás trápějí. To, že některé naše zastupitelé prostě jsou frustrovaní, přetížený, že tady jsou, řekněme, neúplně dobrý vztahy mezi některýma místníma sdruženíma a myslím si, že bychom měli všichni pracovat na tom, aby se ty vztahy mezi sdruženíma zlepšily, abychom věděli, kde se co děje, abychom si třeba i vyměňovali zkušenosti a zejména, k čemu by to mělo směřovat, aby nejenom zastupitelé, ale i dobrovolníci a lidi, kteří sem přijdou, tak měli pocit, že je tady dobrá atmosféra a že jsou tady spokojení a měli, tudíž byli ochotní vkládat energii do toho, část vlastního života do toho, že se to někam posune. Takže já si myslím, že to je naše společná zodpovědnost, prostě ve všech sdruženích, možná se na něčem neshodneme, ale věřím, že bude i velká část toho, na čem se třeba neshodneme, kde je možný to zoptimalizovat, aby jsme tady prostě z toho měli větší radost a byli spokojenější. A chtěl bych vás všechny pozvat, nebo ne všechny, ty, který to zajímá a ty, který chtějí přiložit ruku k dílu, naprosto respektuju i ty, kteří se spolehnou na to, že někdo jiný to vyřeší a budou se věnovat třeba právě té práci na své městské části. To je taky naprosto v pořádku. Takže avizuju, že bych vzhledem k tomu, že
tak střídavě jsem trošku frustrovaný z toho podzima a střídavě si říkám, že by se to mělo přetavit do nějaký pozitivní energie, i tahle ta frustrace víc lidí prostě, tak kdo se na něčem takovým chce podílet, tak já k tomu svolám nějakou skupinku, kde si o tom budeme povídat a hledat nástroje. Doufám, že se nám podaří získat i nějaký lidi z jiných regionů, nejenom z Prahy, aby to nebyla pragocentrická aktivita, ale myslím si, že i nás jako Prahu by zušlechtilo, abychom byli v celé straně vnímaní, ne jako nějaký kupek světa, ale jako součástí strany, protože pak nás to samozřejmě i poškozuje vnitrostranicky. Takže budu rád, když se nám podaří něco vymyslet a propojit se s regiony a avizuju, že teda uspořádám takovýhle setkání, pokud možno termínu, aby se ho mohli zúčastnit všichni, kteří budou chtít. Děkuji za pozornost.